kapitálem. To je skvělé. Tak jo, protože mám takovou krásnou hodnost, ta mě ještě víc opravňuje k tomu, co teď udělám. Věnuji vám tajemný bambulkovský elixír, který léčí všechny upřímné lidi. Stačí si nachytat trochu kapek. A pokud už nikdy nebudete lhát, tak budete mít dlouhý a spokojný život. Písnička je ovšem pro o těch, co takový život nemají. Rohypnolik.